Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play Motorsport Manageru kariéry za Predator Racing Group. Máme za sebou velice, převelice úspěšnou velkou cenu, kde se nám povedlo dokonce vybojovat vítězství. No a kdo jiný než Falko Engelhardt, naše týmová jednička, která zůstala tedy s námi a pokračuje právě v bitvě o to dostat Predátory, co nejvíce to bude možné. Tady už se díváme na e-maily, které nám přišly a je tady nový e-mail, který se týká té nové funkce, která přišla v tom novém posledním patchi, a sice informace ohledně těch pitstopů a těch našich nových mechaniků. Máme tady zprávu, že jsme provedli 3 pitstopy v minulém závodě, že nejrychlejší z nich trval 6,2 sekundy, čímž jsme překonali náš předchozí rekord z této sezóny. A co se týče posádky, měli jsme závodní víkend bez chyb, takže doufáme, že si to udržíme i do dalších závodů, říká tady Maxine. No a nakonec doporučovala bych se podívat na naše časy pitstopu. Naše simulované pitstopy jsou o hodně pomalejší, než jaké bychom očekávali, takže asi by stálo za to vyměnit posádku a nějak je prostřídat. Asi už začínají být někteří unavení a to také ovlivňuje ty časy, kromě té možné šance na chybu. Takže pojďme se na to tady podívat. Jak vidíte, kleslo to poměrně dost, na 68. Určitě některé budeme muset pustit. Budeme muset některé pustit na střídačku, řekněme, a ať se trošičku dají dokupy. Máme tady dva, kteří mají 70, takže určitě některé nahradíme. Určitě Allen ale nemůže jít na pneumatiky. Allen má dobrý přední jack, zadní jack a tankování paliva. U paliva jsme na tom dobře. Paliva jsme na tom dobře. Ale kde jsme na tom špatně? Tady také, jacky jsou v pohodě. Ty pneumatiky, tam ti borci skutečně asi makají nejvíce. Ty pneumatiky nejsou úplně nejlehčí asi, takže máme tady Barbara Palmera. Pokud sledujete můj Let's Play F1 2017, tak víte, o čem mluvím. No a určitě, také Hartmann bude muset jít dolů. Pojďme se podívat na tu procentuální šanci chyb. Tam už je to relativně vysoké. No, nechceme, aby se nám vyšťavili, takže chceme to nějak udržovat v chodu, takže teoreticky tam můžeme hodit Woodlanda. Woodland ještě by mohl nahradit i někoho dalšího, ale myslím si, že se bude hodit nejlépe za právě koho? Za Hartmana. Cože? Počkat. Woodland. Chci ho prohodit za Hartmana. OK, dělá se to tímto způsobem, takže to bychom měli. To je 19-kový, tam to je bez problémů. Potom tady máme 2,68-kové, jednoho lepšího, jednoho horšího. Kolina. Máme tady už ale jako náhradu pouze jednoho. A to není moc pěkné. Potřebovali bychom dva dát do hry, ale nemůžeme si dovolit tohoto. Takže teoreticky, podívejte se, tady Talarini, který je na zadním jacku, má všechno velice dobré. Dámy a pánové, tady s tím prostě budeme muset pracovat a prostě poznat ty své mechaniky, kdo je v čem jak dobrý a kde ho můžete použít na více postech. Takže já si myslím, že určitě Talarini ho posuneme a mohli bychom ho posunout právě třeba místo Palmera nebo Koliny. Takže Talarini, zadníček. Palmer má 16 zadníček, že to je v pohodě, ale Allen má zadníček 17. Takže pojďme dát na zadní jack právě, ty vole, tam mi musíte i obnovovat kontrakty, sakra. Na 11 závodů, do konce sezóny mají kontrakty, OK. Pojďme ale najmout ještě někoho dalšího, Zadní jack, 13, to není dobré. Já bych potřeboval oba ideálně, dámy a pánové, asi to budu muset udělat, bude to sice nějakých 50 tisíc za závod navíc, tyhle, to si nemůžu dovolit. Takže asi zvolím tu zlatou střední cestu a dám toho, jakoby... Je to strašně těžké rozhodování, ale zvolím skutečně Fox. Zkuším Fox, nevím, jo? Asi Jamie Fox možná. Pojďme ho přijmout, 190 tisíc, bohužel další prostě část hry, kde budeme muset investovat mnohem více peněz, ale je to určitě super, strašně mě to zaujalo a říkal jsem si, co to bude za blbost, ale nakonec to myslím je super a určitě další dobrý prvek ve hře. Není to nějak super obtížné, že byste byli zmatení z toho a ztracení v tom, je to myslím naprosto jasné a zajímavé, ale samozřejmě musíte na to dávat pozor. Máte tady funkci, pokud se s tím nechcete zaobírat,
aby to za vás převzala hra, ale já bych se rád na to podíval. No dámy a pánové, předvedl jsem tady škatu a hejbejte se, popřehazoval jsem to různě, našeho nového borce jsem už dal do akce, borce, který byl na jacku a jsem dal na pneumatiky, protože má 14, což není špatné, ale má výdrž 86, takže tam hrozí mnohem menší šance na chybu. Takže trošičku jsem to popřehazoval. Nejdůležitější je mít čerstvé borce na pneumatikách a na palivu. Jacky v podstatě také, ale tam to není až tak extrémně důležité. Chyba může dojít samozřejmě všude. Podle mě nejmenší důležitost mají tito dva. Tito dva mají nejmenší důležitost a je škoda, že mají vysoké pouze to opravování a že nemají aspoň jednu další s vysokou. Tady front jack, ještě Alfredson by se dal použít na přední jack, protože tohle je opravování součástek v závodě a to využíváte minimálně. Takže tady ty bychom mohli právě jakoby přesouvat někam jinam a uvidíme. Možná ještě jsem uvažoval, že bychom právě Alfredsona prohodili za Alena. On má sice trošku horší ten jack, takže zabere to trošičku více času, ale má mnohem lepší výdrž, takže by klesla ta šance na chybu, která je u toho jacku předního je 0,7%. A tak to by to bylo 0%, takže budete mít třeba o jednu tisícinu nebo dvě tisíciny pomalejší ten čas, ale máte jistotu, že tam nedojde třeba k chybě. Takže otázka, tohle prostě bude potřebovat čas. Budete potřebovat čas se do toho dostat, pochopit vše, zkušenosti získat, zjistit si, co je výhodnější, co není výhodnější. Boha Esperanza asi najmula nějakého super mechanika, protože nás přeskočili a jsou tedy první, úplně nejlepší. Teoreticky bychom mohli najmout ještě někoho. Tady je tohoto borce a asi to možná udělám. V průběhu sezóny přece jenom určitě budu... Neudělám, nemůžu. Je to moc peněz a i když 25 tisíc za závod, 27 tisíc, to není moc a zase ta výdrž 87, sakra, to je dámy a pánové dilema, ale podívejte se, má důležité, má jacky, palivo má na 20, 15 na pneumatiky, tohle bude sakra důležitý borec, jakmile se nám začnou všichni unavovat postupně a mohli bychom tím mít výhodu vůči ostatním, takže dámy a pánové, já si myslím, že přijmeme i tohoto borce, bude muset trošičku častěji odpočívat, ale nedá se svítit. Ještě tady 190 tisíc dolů, rozhodl jsem se tady do toho takto investovat. Můžeme ho rovnou použít. Tak ho, kde tě máme? Jmenuješ se Fitzpatrick a můžeš jít na jacky a nebo na palivo. Na jacky nebo na palivo, nebo teoreticky i na pneumatiky, ale tam na jack by mohl jít. Mohl být na jack. Koho potřebujeme, jakoby, aby se uzdravil, řekněme. Podívejte se, na palivu je Skiaka, který má dobrý jenom jack, ten je mizerný, tam to není moc dobré. A takže si ho myslím asi nahradíme Fitzpatrickem a Skiaka půjde dolů, to bude jenom taková krizovka nebo pro případ front jacku, že bychom ho použili. No a asi to uděláme, dámy a pánové, on má 80 front jack, stejně jako právě Ellen, ale Ellen má 70 výdrž a Skiaka má 79, takže tady tím si samozřejmě pomůžeme. A čas nespomalíme, ale snížíme tím šanci, ty vole, než já se naučím, jak se to ovládá a přestanu klikat, kam nemám, tak asi zešedivím z toho. Já myslím, že tohle je teď asi tak akorát, no a jsme tedy připraveni. No a jak vidíte, tím, že jsme najali toho nového borce, tak jsme se dostali zase zpátky na první místo. Jak vidíte, tady se nám ukazuje, že se nám i zlepší tedy ty časy těch pitstopů, takže uvidíme. Uvidíme, 17 dnů do další velké ceny. Tady ještě info, tady o Engelhartovi, který zvítězil první. A dokončená ta nová super převodovka, takže pojďme se na to... Ne. Já bych zase... Už jsme v zelených hodnotách. Máme 9. převodovku a 7. nejlepší brzdy dokonce. Čili, když se na to podíváme, tak jak vidíte, máme 2 super převodovky. Jedna great, jedna good, to nám teďka stačí. Na té ještě budeme muset zapracovat samozřejmě na spolehlivosti. Brzdy jedna good, jedny average. Ještě by to chtělo jedny good brzdy. Takže si říkám, jestli jít do těch brzd, anebo jestli začít na křídlech. Do závodu dalšího je důležitý motor, neřešíme. Přední, zadní křídlo. OK. Takže dámy a pánové, vrhneme se na křídla, na ten další závod. Které potřebujeme? Které bude lepší, které bude horší? Já myslím, že asi zadní křídlo raději.
asi zadní křídlo raději. Takže pojďme se vrhnout na vytvoření nové součástky a bude to zadní křídlo. 6 dnů pouze, takže stihneme udělat možná dvě, nebo i zadní i přední do dalšího závodu. Ale asi ho nebudeme ještě moci úplně použít. Spolehlivost navíc, výkonnost navíc, to je myslím úplně paráda. 306, 325, 50% spolehlivost, krása. Takže pojďme to dát zahájit, tedy stavět. Další bonus použít nemůžeme. 523 tisíc nás to bude stát, je to hodně a finance nám pomaličku mizí, ale doufejme, že je tedy budeme sbírat. Takže na tom se pracuje, ještě se nám ale pracuje na opravě vozu, takže nemůžeme zahájit právě práce na těch součástkách, ale stalo se tak právě teď. A máme tady pozor, nové sponzorské nabídky, protože nám zmizel Nippon. A jak vidíte, OK, takže jak se refreshnou ty sponzorské nabídky, které byly zabugované tím minulým patchem, tak už ty nové by měly být tedy v pořádku. Takže, máme tady Deutsche Air a Luxinu, dvouvězdičkové, 12. místo a výše 11. místo a výše 300 tisíc na roku, 250 tisíc za kvalifikaci a závod. Je to oba jsou jakoby na 6 závodů, ale ještě si počkáme na tu třetí. Ještě si počkáme na tu třetí nabídku, ta by měla ale přijít velice brzy. No a my už se tady můžeme podívat na tu opravu a přípravu těch součástek. Čili, co se týče brzd, tam jsme na tom myslím moc pěkně a nemusíme už vůbec řešit tu spolehlivost. U těch druhých ještě teoreticky bychom chvíli mohli, ale my se musíme podívat na tu novou převodovku. Tu musíme dostat co nejvýše, to nestihneme do dalšího závodu, máme na to jenom 16 dnů, to absolutně nestihneme. I kdybychom se roztrhali, takže ještě teoreticky vylepšíme trošičku tu druhou, ať to není tak katastrofické. Křídla. Co se týče křídel, tam to asi nemá smysl řešit, co se týče spolehlivosti, protože budeme mít nové a ty druhé jsou vysoko. Takže já si myslím, že to nebudeme řešit. Křídla. I když, no, já bych asi rád udělal jedno přední, jedno zadní aspoň. Tlumiče, co tlumiče? Tlumiče bychom mohli na voze Lary vylepšit, tam to ještě nějakou chvíli potrvá, než asi do toho půjdeme. OK, to bychom měli. A co se týče výkonnosti, tam musíme začít makat na té výkonnosti té převodovky první i druhé. Určitě, na obou. A brzdy tam jsou skoro u maxima, tak to nebudeme řešit. Takže pojďme to přesunout, více samozřejmě budeme pracovat na té spolehlivosti. Chviličku tam necháme ještě tu převodovku a uvidíme. Samozřejmě, jak vidíte, bude to trvat spoustu času, nestihneme to určitě do závodu, ale čím výše to dotáhneme, tím lépe. Dámy a pánové, pojďme to posunout dále. Tak, dámy a pánové. Zadní křídlo je hotovo, já myslím, že bychom se mohli vrhnout i do toho předního křídla, ať máme aspoň jedno, nějaké solidnější. Je to tady s těmi bonusy víceméně stejné jako u toho zadního křídla. Takže OK. 4 dny před závodem se to stihne dokončit, ale ta spolehlivost 50 nebude moc dobrá. I když my vlastně máme kolem 50 ty druhé, takže stejně si myslím, že je budeme moci použít. Takže pojďme to dát zahajit. To přední křídlo je dražší než to zadní. Zhruba o 100 tisíc plus minus, takže 665 tisíc nám z kasičky jde pryč. A skutečně se naše designérka určitě nenudí. Ta se určitě nenudí. Pojďme se na to vrhnout. Kde máme křídlo. A křídlo máme zde, zadní křídlo 306, 50%, pojďme na něm zapracovat také. Skutečně už i Maxim Solde má plné ruce práce, skutečně ani naši mechanici nezahalej. To je třeba říct, všichni z Predator Racing týmu makají na 1000% a máme třetí a poslední nabídku a tou je Gustavo Cruzis. A ti nám nabízejí 10. místo a výše, deal na 4 závody, 400 tisíc každý závod, 800 tisíc na ruku. Dámy a pánové, já si myslím, že zvolím Gustavo Cruzes. Za 4 závody bychom mohli mít větší marketabilitu, pokud budeme pokračovat v těch výsledcích, takže bychom mohli mít ještě lepší sponzory. Takže proč nevyužít toho, že dostaneme skoro milion na ruku, navíc ještě 400 tisíc za závod, 10. místo by mohlo být tedy dosažitelné. A jo, ať si to vezmu jak chci, tak tohle je podle mě lepší nabídka. Samozřejmě, když si to sečtete, tak vám možná vyjdou ostatní třeba trošku lépe tím, že mají o 2 závody navíc, ale já právě chci to, že ten deal nebude tak dlouhý. Takže pojďme přímo, Gustavo Cruzes, náš nový sponzor, 800 tisíc se nám vrátí, takže jsme znova na 3 milionech a pojďme se podívat, jestli tam ta chyba je. Není, dámy a pánové, jak vidíte, podepsali jsme toho nového sponzora, už tam je správně 10. místo a výše, takže paráda. 12 dnů nám zbývá, pojďme to posunout.
Tak dámy a pánové, máme tady report ohledně dalšího závodu. Pojede se ve Phoenixu, ale myslím si, že se jede na té normální trati, ne na tom oválu. 15 kol, 1.32 předchozí, rekord 0% šance na déšť. Tak uvidíme softy a medium, stejně jako v předchozím závodě. Falko Englehart. Když se začnete dívat na vývoj vozu pro další sezonu, možná byste mohli vložit více jakoby financí do zahřívání pneumatik? Myslím si, že to je OK v současné chvíli, ale nejsme na tom úplně nejlépe. OK. OK, kámo, rozumím, chápu. Lilit Koskinen nám hlásí, že dokončila práce na předním křídle, takže i toto máme nyní hotovo, ale Lilit určitě s prací nepřestane, takže posunuli jsme se a chtělo by to asi i dostat trošičku výše ty tlumiče. A uvidíme, uvidíme. Pojďme se na to tady podívat. Pojďme se na to podívat, jak jsme na tom. No, není to tak vysoké, jak bych si představoval. 46% u té nové převodovky. Alespoň ta výkonnost se zvedá celkem. To zadní křídlo už je 59, takže už je použitelné. 81 má ta převodovka, to za chvilku vypnu a zruším. No a ty tlumiče, ty můžu vypnout, protože tam asi pravděpodobně použijeme nové a 68 plus minus zvládneme, takže tam to necháme a mohl bych vlastně začít pracovat na tom novém předním křídle. Určitě ano, takže to bychom měli. No a co tedy nového? Buď můžu dát tlumiče, ať máme všechno aspoň trošičku lepší, a nebo rozjet druhou verzi těch předních zadních křídel, případně ještě dopracovat ty nové brzdy. Pojďme se, dámy a pánové, podívat, co bychom tam mohli spáchat s těma brzdama. Bohužel nemůžeme použít grade součástku, protože nemáme tu budovu. Takže, můžeme tady dát OK, plus 20. Během kvalifikace plus 40, to by nebylo úplně špatné. A nebo plus 30 plošně, a to je, myslím si, lepší. A vlastně máme ještě jeden volný slot. OK. Takže můžeme se dostat, co je trošičku škoda a co si myslím, že by mohli přidat do hry, je to, kdyby tady byla nějaká možnost srovnání s předchozí, abyste se nemuseli neustále přepínat zpět, protože mě by zajímalo, o kolik by ta nová byla lepší oproti té předchozí. Takže takhle si to musíte pamatovat, musíte si říct, OK, 518, 537, musíte se přepnout zpátky, musíte se tady podívat a je to 4, ty vole. Tak to by byla paráda, to by byla paráda. Tak dámy a pánové, pojďme ještě na ty nové brzdy. Ty jsou samozřejmě klíčové, důležité. Nejsou ani tak drahé, netrvají ani tak dlouho, takže pojďme na to. Takže dáme tady toto. To je, myslím, ideálka. 518, 537, 45% spolehlivost. OK, bude to trvat nějakou dobu. Bude nás to stát kolik? 713 tisíc. 2 miliony 200 tisíc, stále jsme na tom finančně ještě relativně slušně. No a uvidíme a pojďme to posunout dále. Zajímavá zpráva, dámy a pánové. Zdá se, že jsme zjistili z médií, že Falko Englehart je hráčem simulátoru. Falko Englehart jakoby ohlásil nebo odhalil, že se jakoby zajímá o svět online závodění v simulátorech. Je to skvělý způsob, jak trénovat předjížděcí manévry, říká 29-letý jezdec, který byl spatřen poměrně často, jak soutěží v online turnajích a soutěžích. Nic samozřejmě nenahradí reálné závodění, samozřejmě, ale sim racing může pomoci vylepšit mé schopnosti a baví mě to. A získává za to perk zlepšení předjíždění plus 1 a marketabilita plus 5, což je pěkné a bude to trvat 20 týdnů, takže krása, máme tady bonus, ale už tady máme také velkou cenu Spojených států amerických, takže můžeme se také ve finální podobě podívat na součástky, jak jsme to dopracovali, kam jsme to dopracovali a pojďme je tedy nasadit jezdcům na vozy. Takže, jaké tady budeme mít změny? U brzd změny nebudou žádné, tam to zůstane vše při staném. U motoru samozřejmě také, máme tady nové přední křídlo, které je výkonnější, ale ta jeho spolehlivost není moc dobrá, takže dáme to samozřejmě Laře, pro kterou to bude masivní bonus, ale Falkovi ponechám raději ty, které vydrží trošičku déle, nebo trošičku hodně déle. Co se týče té nové převodovky, dostali jsme ji na 52%, ale to není dobré, takže počkáme si na další závod, takže převodovky taktéž necháme, vylepšili jsme, 512 je krása, určitě dobrá. Máme tady také nové zadní křídlo a tohle můžeme určitě už použít. Můžeme ho použít,
teoreticky na obou našich vozech, ale přesto bych tady ho ještě nechal tedy Falkovi a teda Laře a počkáme si, až se trošičku vylepší. 64 není úplně špatné, ale raději chci mít jednoho jezdce, který pak fakt bude mít ty součástky takové, že se nebudu muset strachovat. No a co se týče tlumičů, tam žádná změna taktéž nebude. Ještě jeden týden má zraněný krk Enrique Lara, ale jak jste mohli vidět v minulém závodě, moc jí to neuškodilo a bojovala statečně i s tímto. Co se týče sponzora, samozřejmě tady zvolíme našeho nového sponzora Gustavo Cruzes, takže fajn, součástky máme nasazeny, vše je připraveno a můžeme se vrhnout na tréninky. Dámy a pánové, zde už se díváte na výsledky tréninku. Jeremy Woodford vítězí z Chariot Motor Group 1.26 čas. Stejně 1.26, ale 815 má Falko Engelhardt, který si zajistil čtvrtou pozici. Na obou vozech máme excelentní fialový setup. Skvělé nastavení se nám tedy povedlo opět zajistit na obou vozech. Frankie Parks na krásném posledním místě, ale to není nic překvapivého. Hlavní je, že vozy jsou nastaveny, no a teď už vzhůru na kvalifikaci, která by zdá se také měla být za slunečného počasí. Dámy a pánové, sledujete poslední minutky kvalifikace a jak vidíte, zatím to vypadá skvěle. Falko Engelhardt ve vodí celému startovnímu poli s časem 1.24.992. Lara ale také není příliš daleko, 9. místo, ačkoliv se teď propadá, protože ostatní jezdci teď zajíždějí velice dobré časy. Končí nám kvalifikace, nespadla nám ani jedna kapička vody na trať. Woodford se dostává na první místo, Lara na třetí místo, pouze 90 setin za Woodfordem. Ale Engelhardt se také zlepšuje, Engelhardt se zlepšuje a dostává se zpět na první místo. Úžasný čas, 1.24.740 na Falko Engelhardt. Pokud ho nikdo nepřekoná, si zajistí pole position pro další velkou cenu a Lara na třetím místě. Už nám na trati zbývá pouze Kanjiro a ten se dopředu nedostane, dámy a pánové, tak to je neskutečné. To je neskutečné. Tak zatímco ve většině předchozích sezon právě třeba ty úvodní závody nám vycházely velice dobře díky třeba té lepší spolehlivosti a potom se to začalo zhoršovat a ostatní se začaly zlepšovat, tak tady v této sezóně je to úplně na ruby. My jsme první dva závody neodjeli moc dobře, nevypadalo to s námi vůbec, vůbec dobře. No a rázem jako prasknutím biče minulý závod perfektní. No a tady to vypadá na další zajímavý závod. Pole position pro Falka Engelharta, třetí místo Enrique Lara. Zraněná Enrique Lara, naše platící jezdkyně, se kterou jsem ani nepočítal, že by nám mohla nějaké výsledky zajíždět. Tak pro ten potenciál, který má, ukazuje ho neuvěřitelným způsobem. Splnili jsme samozřejmě ten sponzorský cíl a jak to tak vypadá, myslím, že jsme mohli mířit i výše, protože to 10. místo zdá se problém nebude a zdá se, že nebude problém ani vyšší místo. No, tak ten vývoj vozu a skutečně to, ta změna té finanční strategie, kdy jsem se rozhodl prostě k tomu přistoupit trošku jinak a nemít dva drahé jezdce, ale mít pouze jednoho a potom dva platící jezdce, a mít více financí a neustále pumpovat nové upgradey na ten vůz, tak se vyplácí zatím. Vypadá to, že ano, dámy a pánové. No a teď už nás čeká závod. Tak to je úžasný start pro Falka Engelharta. Opět si tady myslím, že pro něj bude vhodnější strategie agresivní, protože startuje takto ze špice. A pojďme tady nastavit bonusy. Softy na levelu 2, Raystream na levelu 1. Sestřičku nemá smysl u Engelharta dávat, takže dáme také plus 10% a 5% výkonnost navíc. Co se týče předpovědi počasí, vypadá to, že i tady by nemělo pršet, alespoň v té první polovině závodu, zhruba do 8. kola by pršet nemělo. Takže uvidíme, co se týče snížení té spolehlivosti, tak pojďme to zase trošičku skrouhnout. Skrouhnu i tu převodovku, ale musím být opatrný, protože ta už to nezvládala poměrně v tom závodě minulém, takže tam musím být opatrný, ale jinak bych ještě trošičku ubral na těch ostatních součástkách. Budeme doufat, že to Falka ještě nakopne a že mu to pomůže ta trošička navíc, aby si to první místo uhájil, dámy a pánové. Takže to bychom měli. No a směle na to. Co se týče strategie, dámy a pánové, tak tady to bude poměrně zajímavé, protože jedeme na 15 kol a tady
se nabízela teoreticky strategie. Tady jsou tři možnosti v podstatě. Uvidíme, jak to bude vypadat. Na této trati by se mělo dost opotřebovávat pneumatiky. Máme tady tu variantu z minulého závodu. Pojedeme na dvě zastávky, použijeme jenom softy. To je jedna varianta. Druhá varianta, která se nabízí a také by šla udělat, je začít na softech a potom přezout na mediumka na jednu zastávku v boxech, ne na dvě. Ale zase na mediumka nemáme bonusy, na softy máme velký 10% bonus. Takže možnosti tady jsou. Začneme na těch softech, uvidíme, jak se budou opotřebovat, uvidíme, do kterého kola by ti jezdci dokázali vydržet a podle toho se zkusíme rozhodnout. Také podle toho, jak si budou naši jezdci stát v tom závodě, jak v jakém budou pořadí, jak budou daleko od sebe. Dal jsem jim tady trošičku více paliva, abychom mohli pokrýt jak tu rychlejší zastávku v boxech v případě potřeby, tak i pokud by se rozhodlo stavět později, tak ať pokryjeme i toto. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet, dámy a pánové, vše je připraveno, držte palce, samozřejmě jako vždy pro ten start zahájím útok na těch prvních pár zatáček a potom to zase sklidníme. Dámy a pánové, držte palce, první, třetí místo na startu, ale naši jezdci z nějakého divného důvodu mají prostě špatnou formu, nějak se jim to kleslo, nevím proč, přitom minulý závod skvělý. Dobrá práce v tréninku, skvělá kvalifikace, nechápu zase tuhle funkci, kterou do hry přidali, co to prostě znamená a co to prostě ovlivňuje, ale podle mě jediné, co to té hře dá, je další plně naprosto náhodný prvek, který bude ovlivňovat závody a vy to nějak prostě neovlivníte. A tohle prostě ve hrách nechcete moc vidět. Prostě nějakou kostku, která rozhodne náhodně prostě o věcech, které vy nemůžete ovlivnit, takže vy zahajdete skvělou kvalifikaci, vy prostě dáte do toho maximum a potom prostě hrá nějakou novou funkcí, prostě náhodně si řekne, že zrovna budete mít ty vole formu 4 na závod, i když jste jezdili skvěle v poslední době a zkazí vám to celý závod, takže tohle je funkce, která se mi teda nelíbí zatím, takže uvidíme, ale věřím, že si s tím naši borci nějak poradí. Jsme na startu, jsme velice vysoko, červená světla nám svítí a právě zasla a je to tady. Falco Engarat odstartoval velice dobře a stejně tak Enrique Lara, oba naši jezdci na prvních dvou místech, tak to je úžasný vstup do tohoto závodu a doufejme, že oba naši jezdci co nejrychleji si udají nějaký náskok, nebo alespoň Engelhard, doufám, že Lara tam spíše bude brzdit Vidala a nebude útočit na Engelharta. Jak vidíte, Vidal už se dostal přední na druhé místo a pokusí se útočit na našeho borce. Fuh. Držte palce, dámy a pánové, zase mix strategií, někteří začínají na mediumkách, tam obrovská bitva za námi, dámy a pánové, tam spoustu jezdců se tam teďka předjíždí, tlačí ze strany na stranu a to je samozřejmě brzdí. My bychom teď měli vzít rozum do hrsti, nepředjíždět se a zkusit ujet té skupince. Co se, ty vole, zapomněl jsem stlumit ty naše strategie, trošičku jsem to přehnal, trošičku déle, než by bylo zdrávo. Máme za sebou tedy jedno kolo, jsme na 82%, takže to skutečně slibuje nějakých 5 kol asi. A jak vidíte, ta další skupinka nás trošičku dohání, vypadalo to, že se to trhá, ale dobré je, že také Engelhard jede teď velice dobře. A trošičku si nejal náskok, je už to sekunda skoro na Vidala. Teďka by to chtělo, aby Lara tam trošičku začala zpracovávat Vidala a tlačit na něj, ale uvidíme. Budeme nicméně tlačit, ostatní tlačí více na motor a pneumatiky mají na stejný způsob. Englartovi forma klesá, přestože vede závod a ujíždí, tak mu klesá forma. Nevím z jakého důvodu, jestli je to strašpitel a bojí se toho, že vede, těžko říct. Pojďme se přepnout na chviličku na naši srílandskou jezdkyni, která je tedy na třetím místě, forma i naopak stoupla na 5,9. Za ní je na čtvrtém místě Šach, Woodford a Costa až šestý, Sylvander potom sedmý, desítku uzavírá Molly Fox, tady Enrique Lara těsně v závěsu, vypadalo to, že se trošičku jakoby tady přihnali mraky, je trošku více tma, ale neměly by být dešťové, neměly by závod ovlivnit. Enrique Lara teď zajíždí dobré časy, teploty pneumatik v pohodě, opotřebení pneumatik trošku vysoké, Falco Engelhard už si najel dvousekundový náskok, což je skvělé. Ale forma mu také trošičku zrostla, alespoň trošičku. Žlutá vlajka, pozor, žlutá vlajka, Joe Norris havaroval, bude virtuální safety car, tady se kouří z jeho vozu. Vypadá to, že se to obejde bez nějakého safety caru.
Což je škoda, toho bychom mohli využít, ve čtvrtém kole bychom určitě do boxu zajeli a nějak pozměnili naši strategii. Falko Engelhardt, nové nejlepší časy v prvním, druhém sektoru, osobní. Lara tam stále statečně drží tu třetí příčku před Čahem. Kosta se naopak propadla na sedmé místo, což je překvapivé, tomu to teď momentálně nejde. Santa Ana bohužel až 18, což je škoda, nejrychlejší kolo závodu, Falko Engelhardt. Nacházíme se v pátém kole a teoreticky bychom mohli tedy přezout. A je tedy na ty dvě zastávky v boxech, ale dámy a pánové, já si myslím, že asi opět rozdělíme ty strategie. Opět rozdělíme ty strategie a Falkovi bych nazul, i když tyhle Falko je zase nejvýše, tak teoreticky s ním bych měl jít agresivněji. Já bych s jedním jezdcem nazul ty médiumka. Takhle, problém je v tom, že asi by možná bylo lepší oběma jezdcům nazout medium pneumatiky a už nejet potom po druhé do boxu. Což by vyšlo. Zhruba, když bych teď jel do boxu, ale oni jsou těsně za sebou, takže já bych to tam musel nějakým způsobem rozdělit každopádně. Takže uvidíme. Každopádně si říkám, že by mi bylo líto vyhodit ty pneumatiky teď do koše, když ještě mají dobrou kondici, teplotu také. Takže udělám to asi tak, že teď zatlačím na maximum, vydržím na nich jedno, dva kola, využiju té jejich maximální výkonnosti a pak podle toho, kde, v jakém místě budeme, tak bychom právě potom nazvali buď medium pneumatiky a nebo možná i druhou sadu softu a jeli na jednu zastávku i přesto, že budeme mít softy. Skutečně si myslím, že ten patch opravil tu chybu té šasy, kterou si připravujete na novou sezonu, kde tam prostě jsem četl, že prostě to nehrálo vliv, že tam byla chyba hry, že prostě i když jste měli dobře nastavené to opotřebení pneumatik a tu teplotu pneumatik a to šasy jste měli v tomto ohledech dobré, tak to nehrálo vliv a mně připadá, že po tom patchi ty pneumatiky vydrží déle, že s nima dokážeme lépe pracovat a to by odpovídalo tomu, takže je to možná pravda. Nicméně pojďme tedy zahájit útok s Engelhardtem a pojďme tlačit, aspoň to jedno kolo, pojďme zatlačit. No a uvidíme, co tedy slečna Lara. Slečna Lara je stále třetí. Nemůžu je ale nechat jakoby jet ve stejném kole do boxu, takže nějakou změnu tam udělat budu muset, ačkoliv nevím stále jakou. Nicméně Falko by teď měl zajíždět dobré časy. Teďka jedno kolo ještě na té trati by měl vydržet i s tou agresivní strategií. Lara teoreticky by mohla vydržet ještě jedno navíc. Pojďme se podívat, kolik by měly vydržet ty medium pneumatiky. 9 až 11 kol. A nám bude zbývat do cíle nějakých těch 10 kol. Takže, OK, Falko, ty to vydržíš, to jedno kolo? Já myslím, že vydržíš. Nasadíme ti jakou strategii. Ty softy by to nevydrželi, ty softy by to nevydrželi, si myslím. 9 kol asi nevydrží, to asi ne, i kdybych šetřil. Takže pojďme mu nazout tedy medium pneumatiky, na dvě zastávky v boxech to tady asi nevyjde, ačkoliv na medium nemáme žádný bonus, tak ušetříme zase nějaký čas právě v těch boxech, takže to by neměl být problém a natankujeme mu tedy paliva na maximální počet kol. 9 kol bude zbývat do cíle, dáme mu palivo na 11,5 kola. To by mohlo být akorát, nebo raději tyhle 12, ať můžeme tlačit více, ne, dáme 11,5, ať to nepřeháníme zase s tím palivem, to by mohlo více méně stačit. Takže pneumatiky nasazeny, kondice součástek je pěkná, převodovka 75, tyto křídlo není úplně ideální. Na to, že jsme v polovině závodu, tak 54, 3 sekundy by to stálo jenom, dámy a pánové. No, to by možná stálo za hřích nad tím přemýšlet. Protože to půjde dolů. Tady ty kritické součástky, které jsou na ten závod, se opotřebávají více. A kritické na tento závod je motor a ty křídla. A vidíte, ty jsou opotřebené nejvíce. A tohle půjde dolů, ale myslím si, že ne natolik, aby to ten závod ohrozil. A zase ty 3 sekundy bychom mohli zkusit. Ale mohly by to být klíčové 3 sekundy. Takže dámy a pánové, teď baborať. Já myslím, že 3 sekundy skutečně půjdeme do toho a opravíme to pro jistotu. No a to bychom měli, takže pojďme nastavit Falkovi tu zastávku v boxech, má náskok, takže trošku toho času navíc si může dovolit. No a pojďme to tady potvrdit. Na ní jsem doufejme nezapomněl. A co se týče tebe, holka, ty jsi na tom jak? 37%.
Sylvander je v boxech, někteří další jezdci tady zajíždějí do boxu. Teď ještě do boxu jet nemůžeš, takže pojď trošičku pošetřit, ať vydržíš ještě okolo déle navíc na té trati. Nedám to úplně na modrou. A uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Vypadá to, že většina ostatních bude nazovat medium pneumatiky, jak se asi dalo očekávat. Forma Engelharta klesá i nadále. A Mr. Engelhardt nám brzy zamíří do boxu. Už si ale nal 5-sekundový náskok, což je úplně úžasné, jak jsme na tom s kondicí součástek u slečny Larry. Také to není nějak slavné, ale je to lepší, než jsem očekával. Její forma naopak stoupá. Tady už vidíme pitstop Falka Engelharta. Pitstop Falka Engelharta probíhá tak, že zatím vidíme vše zelené. Ještě tam je šance na chybu u paliva a obešlo se to bez chyby, dámy a pánové. Falko Engelhardt nám vyjíždí a pojďme mu dát tedy neutrální strategii, než se rozmyslíme, co tedy dále. A uvidíme ty pneumatiky, nevím, jak se budou zahřívat. Falko Engelhardt nám vyjel na 10. místě. Lara tedy musí zajet v tomto kole do boxu a ta tedy je v 7. kole. Zbývá nám tyhle 8 kol do cíle, to by možná mohla vydržet i na další sadě softu, já bych to mohl asi risknout. Když budu šetřit, tak bych to mohl risknout, bude mít lepší výkonnost o 10% než na těch mediumkách, to by vynahradilo to, že bude šetřit. Já to risknu, dámy a pánové, já to risknu. Co se týče paliva, holka, 8 kol do cíle, dostaneš palivo na... A budeme šetřit pneu, takže musíme trošičku asi zatlačit, jenomže s ní nemůžeme zase moc tlačit. No pojedeme na jistotu, dáme o 2 kola paliva navíc. Kondice součástek, musíme tam provést opravu křídla a ne, zadní křídlo už bohužel ne, takže takhle to prostě bude muset zůstat a holka to bude muset vydržet, zvládnout. No a uvidíme, jestli se ten risk vyplatí nebo ne. Vždycky s jedním jezdcem si myslím, že se dá trošičku zariskovat a uvidíme, jestli se to tady vyplatí. Takže dámy a pánové, pojďme potvrdit i druhou zastávku v boxech, tedy první pro Enrique Laru. A pojďme se přepnout na Falka, ten je tady osamocen, ten je tady sám samotinky na 10. místě, ale před ním jsou všechno jezdci, kteří v boxech ještě nebyli. Což je dobré, uvidíme ale, jak rychle to stihnou. Protože Vidal, ten pokud by měl rychlou zastávku v boxech, ne. No 20 sekund, to by mohl stihnout před námi, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Pojďme to tady trošičku zrychlit. Tak, Enrique Lara také v boxech z druhého místa. Zastávka se obešla také bez problému a Lara nám vyjíždí kde? Lara nám vyjíždí na místě čtvrtém. Podívejte se, jaký tam obrovský rozestup mezi Engelhardtem na třetím místě a Larou na místě čtvrtém. Ale ta teď bude mít právě softy, takže to by mohlo být ještě zajímavé. Pojďme s ní ty úvodní kola trošičku pošetřit a uvidíme, co potom dále. Falko Engelhardt tedy třetí. Ale dva jezdci před ním ještě v boxech nebyli. Stoupá mu i forma. Jsme v 8. kole, takže v polovině závodu. 86% už ale. Ty mediumka nejsou, co se týče té životnosti, o tolik lepší než ty softy, překvapivě. Klesá to tam také poměrně rychle. Co se týče počasí, zapomněl jsem se na to podívat, ale nevadí, protože až do konce závodu nám pršet nebude. 7 kol do cíle. Teďka se tak zlověstně zamračilo, že jsem si až říkal, že ty vole asi prší, i když nám to předpověď neukazuje. Tak. Jak to tady vypadá? Kde máme Molly Fox? Molly Fox pojede nám do boxu. Ano, Molly Fox nám pojede do boxu. Engelhardt na ní ztrácí 13 sekund. To bychom měli stihnout a vrátit se na první místo. Vydali ale těsně za Engelhardtem a ten Nazul softy a má je čerstvější. A samozřejmě je to měkčí sadna s lepší přilnavostí. Myslím si, že Vydal bude ohrožovat mistra Engelharta. Tohle bude ještě nepříjemné. A podívejte se, jak výrazně se opotřebávají Engelhartovi ty mediumka. To je zajímavé. Tak a tady už je ten důležitý okamžik. MRTčko, Molly Fox zajíždí právě do pitlane. Její mechanici jsou připraveni. Tamhle už vidíme Enrique Laru. Tady je Falko Engelhardt, který to stihne bez problému. Prosvištěl a je na prvním místě. Druhý tedy Vidal. A tady pozor, Lara to stihla před Molly Fox. Molly Fox nazula medium pneumatiky. Máme 5 kol do cíle, pneumatiky jsou v dobrém stavu u Lary, takže můžeme zvýšit to útočné snažení její. Co se týče součástek, tam to zase trošičku sklidníme, ať to nepřeženeme. 3 sekundy za Larou je tedy čtvrtá Molly Fox a pojďme se podívat na Engelharta. Engelhardt 67% poškození. Wow, to je zajímavé, ale nemůžeme teď asi moc změnit.
právě tu strategii. A ty vole, motor už je na 39%, tak OK, beru zpět, musíme teď šetřit. Engelhard je první, ale Vidal už je za ním. A to o 2,5 sekundy a neustále kolo co kolo právě stahuje ten násku, ale potom už je tam poměrně velká mezera. Budeme si ten rozestup hlídat s Engelhardtem, ale jak vidíte, Vidal nás stahuje skutečně zatáčku, co zatáčku. Mám ještě trošičku strach z těch pneumatik, mám z nich trošičku strach. Další jezdci nám míří do boxu, ještě tam nebyli všichni, teďka Vidal trošičku ztratil. Falco teď trošičku do toho šlápl, jak vidíte, i forma se mu zvedla. Což je dobré, což je dobré. Lara tedy na třetím místě. Opravdu nečekané věci se nám dějí v této sezóně. Jako na houpačce po tom nepovedeném startu, teď naopak něco úžasného od našich jezdců. Skvěle nám také pracuje naše skupina mechaniků, kteří odvádějí perfektní práci. 4 kola do cíle a naši jezdci na prvním a třetím místě. No a jak můžete vidět zde, Vidal dokonce začíná ztrácet na Engelharta. Tlačí teďka asi na pilu, ne, Vidal naopak šetří. Vidal naopak šetří. A nevím, o co se přesně pokouší, možná, že má nějaké poškozené součástky, to je samozřejmě možné, pojďme se na to podívat, ne, vypadá to, že ne. Má formu na 10, mimochodem mají pěknou tu formuli, takhle zhora. Ale to jim zdá se nepomůže k tomu, aby dohnali Engelharta, který prostě jede další životní závod. 3 sekundy stále Lara udržuje náskok na 4. Molly Fox MRTčkem. Santa Ana bohužel na místě 17. Této samozřejmě přeju, je to naše bývalá jezdkyně, ale nedaří se jí teď úplně. 3 kola do cíle, dámy a pánové, 3 kola do cíle nám zbývají. Falco Engelhard vede tuto velkou cenu 41% a pozor, pozor, zadní křídlo už je na 17% a ještě máme daleko do cíle. Do boxu ale jedné můžeme, takže holka, teď to musíš ignorovat, teď to musíš ignorovat. A doufejme, že toto křídlo vydrží. Co se týče pneumatik, tady už bude muset Mr. Engelhard šetřit. Tady už bude muset Mr. Engelhard šetřit, protože to vypadá špatně. A tady nás Mr. Vidal začne asi stahovat. Tady musím výrazně šetřit, protože v tom posledním kole bychom se mohli dostat pod těch 15 a tam už by se Engelhard skoro zastavil, jak už jsme viděli v některých závodech předtím. Takže musím být opatrný. A skutečně překvapivě velice rychlé opotřebení mediumek oproti těm softům, které drží skvěle. Životnost velice dobrá, rychlost skvělá. 2 kola do cíle. Molly Fox 2,9 sekund za Larou, která si stále drží úžasné, úžasné třetí místo a toto jsem od ní absolutně nečekal. Tady se znovu díváme na Falca Engelharta, který teď samozřejmě tím šetřením trošičku ztrácí a Mr. Vidal ho začíná dojíždět, ale udržujeme si, hlídám si ten rozestup, pokud by k něčemu špatnému mělo dojít, tak to ještě přikouřím na poslední kola. Rezervu tam ještě máme, rezervu tam ještě máme. Falco Engelhard se pomaličku blíží a bude se blížit nájezd do finálního kola. Lara stále třetí, Lara stále třetí. Několik součástek, už 6% na křídle Lary. Tohle už musí vydržet. Falco Engelhard, ten je na tom skvěle. I když motor a to zadní křídlo už trošičku pláče, tak není to tak strašné jako na voze právě Lary, u které to zadní křídlo to odneslo výrazně a musíme s ní šetřit, protože už jsme na tom hodně bídně s pneumatikami obou našich jezdců a tady to teď bude klíčové, tady to teď bude klíčové, zkusím opravdu defenzivní strategii s Larou a doufejme, že udržíme to třetí místo. Dámy a pánové, máme ještě 0,5 kola před sebou. Falco Engelhard má náskok 3 sekund, myslím si, že tady už je to bezpečné, tady už by to mohlo klapnout. A Lara, Lara také 3 sekundy. To zadní křídlo vypadá hodně bledě, ale mohlo by to vydržet do cíle. Dámy a pánové, držte palce, pojďme se přeptout na Falca Engelharta, který si jede pro vítězství v závodě. A je to tam. Yes! Yes! Šachovnicová vlajka, Falco Engelhard, místo první. Enrique Lara, místo třetí. Další úžasný výsledek pro Predátory a tohle je nečekaný zvrat této 4. sezóny. Už jsem náš tým téměř odpisoval a jak vidíte, naši jezdci, mechanici, všichni, designéři, mechanici,
si to asi vzali k srdci, zakousli se a pořádně teď otočili ten průběh té sezóny v náš prospěch. No a je to další parádní práce od Falka Englarta, který skutečně splácí mou důvěru, kterou jsem mu věnoval. A myslím si, že jsem tedy zvolil dobře, že jsem si ponechal jeho a ne mistra Weba. Kdo ví, jak by to bylo, pokud bych se rozhodl jinak, ale já jsem teď naprosto spokojen a je to další úžasný výsledek. Co na to říkáte vy, dámy a pánové, to je něco neuvěřitelného, něco, s tím jsem absolutně nepočítal. Vy jste poměrně optimisticky jakoby na začátku té sezóny říkali, že no typuju tě na druhé místo, typuju tě na třetí místo v poháru konstruktorů. Já jsem si říkal, ty vole, to asi nezvládnu, hoši, to mi věříte až příliš. No a podívejte se na to, co se právě děje. První, třetí místo. Zajeli jsme s oběma jezdci na jednu zastávku v boxech, s Englartem jsme využili mediumek, dokonce Lara vydržela na softech, takže parádní práce a ta šasi, kdy jsme investovali mohutně do té práce s teplotou a té spotřeby těch pneumatik, tak se myslím vyplácí a je to rozdíl oproti té minulé sezóně, kde tam to bylo naprosto klíčové a ztráceli jsme, co se týče toho opotřebení, výrazně a tady se nám zatím tedy daří. Pojďme se podívat, jestli tam nedojde ještě k nějakým penalizacím, ale takto brzo v sezóně pochybuju, že by k něčemu takovému došlo, jak vidíte, skutečně ne. A Falko Englarci navíc ještě připisuje bodíky za pole position, nicméně nejrychlejší kolo si zajistil Jeremy Woodford s Chariotem, který ale až na místě 12. má dokonce bez bodu. Jeho týmový kolega na místě 2., jak by se asi dalo očekávat, vysoko, ale překvapivě špatný výsledek mistra Woodforda. Na bodech potom ještě Molly Fox, Laura Ingledew, Temur Tyshenkov, Costa, Shah, Kanjiro a Amy McLeod. Ines Santa Ana nakonec bohužel až 4.17. No a nedojel nám pouze jeden jediný jezdec a to je Joe Norris. No a další trofej pro Predátory. Nemám slov, pojďme se podívat také na celkové pořadí, no podívejte se na tu nádheru. Falko Englehart se nám prokousal už na druhé místo a je a pouze 7 bodíků za Gustavo Costou. Enrique Lara také stoupá vzhůru, už je tedy na místě 9. No a myslím si, že bude krásný pohled na pořadí konstruktérů, protože jsme 3. 4 bodíky za Bohou Esperanzou. Tak to je nádhera. To je nádhera. Myslím, že jsme potřebovali nějakou spruhu, protože ta druhá polovina té předešlé sezóny a ten start této sezóny nebyly vůbec dobré, nebyly vůbec ideální, ani zdaleka ne. Ale teď se vše obrací v náš prospěch a to neskutečným způsobem. Dámy a pánové, podíváme se ještě, co nám tedy Maxime Solde nahlásí o našich mechanicích, jak ten závodní víkend proběhl z hlediska právě mechaniků naší nové posádky. Podíváme se také, jak to vypadá morálka našich jezdců 100%. A u 100% je téměř i Darren Love, který je teď velice spokojený s těmi našimi výsledky. Jezdecká forma našich jezdců klesla. Co se dá dělat? Nedá se svítit, i přestože zajíždíme skvěle, tak nám forma klesá z nějakého důvodu. A Enrique Lara se nám pomaličku, polehoučku zlepšuje. A odemkli jsme si nový bonus, a sice to je light-footed. Lepší práce s opotřebením medium pneumatik. Ale ideálně bych se chtěl dostat na těch 100%, kde odemkneme ten super overtake mod. Ten nejsilnější režim motoru a ten by mohl být pro kvalifikace extrémně důležitý, takže na to se strašně těším. 1 238 000 i díky tomu, že jsme tedy splnili sponzorský cíl, takže krásné penízky se nám kutálejí do naší kasičky, no a myslím si, že to samozřejmě znovu investujeme do nějaké další součástky a rád bych se podíval na jednu věc, protože si nejsem jistý, kolik jsem nastavil. Ano, stále máme tu to maximální šetření, teda to minimální šetření. Ještě to chvíli ponechám, ať mám dost peněz právě na investice do těch nových součástek, ale nějak v polovině sezóny potom začnu šetřit trošičku více na tu další sezónu. No a uvidíme. Dámy a pánové, pomaličku se s vámi budu loučit. Tak, tady to vidíte, trošičku nám tady klesla ta kondice součástek, to je jedna z dalších věcí v tom peči. A sice, že to, jak rychle se po závodě opraví ty vozy, ovlivňují ty vlastnosti těch mechaniků, což předtím pečem nebylo a bylo to tam prostě nějak fixně dáno.
Ale teď prostě čím lepší máte ty opravy součástek u mechaniku, tady u těch hlavních mechaniků, tak tím rychleji se to opraví. Máme tady interview, které jsem se zavázal, že už dělat nehodlám, protože to je vždycky průser. No a tady se na to podíváme. Dva pitstopy pouze v minulém závodě, 8,825. To je o 2,5 sekundy horší než náš rekord. Měli jsme opět bezchybný závodní víkend, což je oproti minulým závodům krásná změna. No a stále tedy tvrdí, že ty časy našich pitstopů nejsou úplně dobré. Pojďme se podívat, jak jsou na tom Palmer, Hartmann i Colina se nám zvedli. Mě by zajímalo, jestli ta maximální výdrž se také může měnit. Jestli ta je celou sezonu pevně daná, nebo jestli také může klesat. To by mě zajímalo. Podívejte se na to, Fitzpatrick už je na 67, to už je špatné, pod 70 už je to špatné, takže na to budeme muset zapracovat, ale na tom zapracujeme v příštím díle. Pro tento díl to bude vše, dámy a pánové, já se s vámi loučím po dalším úspěšném závodním víkendu, mějte se krásně, pište do komentů cokoliv, co vás napadne, já se s vámi loučím, užijte si zbytek dne a brzy zase naviděnou, naslyšenou.